Podle Davida Ickeho můžeme lidi dělit do 3 skupin podle úrovně vědomí. Jsou lidé, kteří se nechávají unášet proudem, aniž by věděli, kam plují. Další skupinou lidí jsou ti, kteří životem proplouvají. No a poslední nejmenší skupina lidí jsou ti, kteří drží kormidlo svého života pevně v rukách a dokáží utvářet svůj osud. V tomto videu si podrobněji tyto skupiny rozebereme a vy tak budete mít možnost určit, do které z těchto skupin lidí patříte. V Matrixu existují 3 hlavní skupiny lidí. Za prvé, první jsou softwarovými programy, kterých jediným vědomím je DNA, RNA, přijímající instrukce z Matrixu. Jsou to výtvory mysli, ne vědomí. Všechna energie, vědomí, je nekonečnou jednotou, ale ne všechny jeho vyjádření jsou na té samé úrovni vědomí. Lidské interaktivní softwarové programy jsou sofistikovanými roboty, které sledují program, život diktovaný Matrixem, a jejich svobodná vůle je prakticky nulová. Jsem si jist, že jste mnohé z nich museli potkat. Vypadají podle vzhledu jako všichni ostatní, ale nejlepší studia se speciálními efekty teď dokážou do reklamy vložit digitální lidi a vy neuvidíte spojení. V Británii je televizní moderátorka, která je známá svou zavalitostí. Objevovala se v reklamách s mnohem štíhlejším tělem, aby prodala potraviny. Neuvidíte ten spoj a každý, kdo neví, jak opravdu vypadá, by věřil, že to tělo v onom spotu patří jí. To je taky důvod, proč bychom se měli dost obávat videí s Bin Ládinem, které z nenadání uzhřely světlo světa z pohledu agendy v pravý čas. Vyprodukovat falešného Bin Ládina, říkajícího vymyšlené slova, je hračka pro nejmodernější dílny speciálních efektů. Stejného principu je použito u programů, které nazývám červené šaty, red dress. Jsou to těla bez vědomí, interaktivní softwarové programy. Pohled bez života v jejich očích je jeden ze způsobů, jak je odhalit. Taky z nich jde málo energie, rezonují na jiných frekvencích vědomého vědomí a opět je můžeme symbolizovat jako koně na kolotoči bez jezdce v sedle. Tyhle interaktivní softwarové programy mohou selhat, odmlčet se nebo se hacknout do jiných programů, jak tomu bylo s agentem Smithem ve filmu Matrix. Více věcí z těch filmů se již děje. Za druhé, jiní lidé sice vědomí mají, ale jsou tak ohromeni a zblbnutí Matrixem, že jejich DNA na programování si přivolává rány a diktuje cestu, kterou si pak oni volí. Tyhle koně mají jezdce, ale kůň pořád rozhoduje. Jdou, kam je vede DNA program, protože si myslí, že si mohou vybrat, nebo si jinou možnost nezvolí. Mohou být roztomilí, starají se o druhé a v tom smyslu vyjadřují své vědomí, ale za tuto iluzi nedohlédnou. Jsou hlavním zdrojem energie pro Matrix, protože se krmí na emocionálních energiích strachu, viny, frustrace a tak dále. Jsou generovány vědomím uvězněným v tomto virtuálním vězení a identifikují se svou naprogramovanou osobností. K
Když se jednou vědomí identifikuje s myslí a emocemi, softwarem, začne rezonovat na těchto frekvencích a to je obvykle vyjádřením strachu. Tito lidé s něčím, co bychom mohli nazvat Big Seed vědomím na zadním sedadle, reprezentují největší část vědomého lidstva. Jsou potravou systému, neboť převážně dělají a myslí si to, co je jim poručeno. A za třetí a zdaleka nejmenší skupinou jsou ti, kdo jsou probuzeni natolik, aby prohlédli skrze iluzi a začali přistupovat k vědění nekonečné jednoty za tmy softwarového programu. To neznamená, že chápou plnou podstatu života a reality, ale mají aspoň podvědomou znalost, že svět není, jakým se zdá. Jako jediní mají vlastní svobodnou vůli v tom smyslu, že mají podvědomí a sílu vědomí ke zlomení kontroly DNA softwaru. Můžou jezdit na koni a když to dělají, přepisují program. Tito lidé povstávají z davu a jsou nazýváni nebezpečnými či šílenými, protože nevidí svět jako všichni ostatní. Matrix je naprostým slabochem, padavkou v porovnání s vědomím v jeho plné síle. Tato skupina je jako počítačový vír. Ve smyslu zakódovat program a stáhnout jinou realitu. Matrix se mstí na těchto lidech, aby chránil svou kontrolu a taky proto, že když dokáže zmanipulovat tuto úroveň vědomí, aby se chytila v iluzi a podlehla strachu, stane se obrovským zdrojem potenciální energie. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.